Partnery pořadu jsou E.ON Drive, Pražská energetika a skupina ČES. Společnost ČES zpřístupnila registraci do svého nového platebního systému, který nahradí již nefunkční plasení přes Polyphaser Direct. Momentálně jsou nabíjecí stanice zdarma, a to kvůli tomu, že zákazníci mohli jednorázově nabíjet právě pouze přes Polyphaser Direct. Všichni zákazníci budou upozorněni, že nové registrace jsou již spuštěny a postupně, pokud chtějí nabíjet na nabíjecích stanicích ČES, si budou muset vybrat jeden z pěti tarifů a u Česu ještě zůstaneme. Uplynulý týden Čes překročil počet 200 nabíjecích stanic v České republice a rovnou více než 140 z nich nabízí rychlo nabíjecí standardy. Za první tři měsíce prodejům elektromobilů kraloval Renault Zoe. V prvním kvartále se registrovalo 20 819 kusů, druhé místo brala Tesla Model 3 a na třetí příce se trochu překvapivě umístil Volkswagen e-Golf. Nedávno Hyundai zvedl dojezd elektrické kony, což se projevilo na zůstatkové hodnotě. Prognoza průměrné hodnoty po třech letech a ujetí 60 000 km vzrosla o 6,4 v porovnání s předchozím modelovým rokem. A to není špatné, že?